Jaká je aktuální situace týkající se zvýšeného výskytu spalniček v Trutnově v současné době? Tak prioritně tohle je záležitost krajské hygienické stanice, která tu situaci sleduje a monitoruje. Za nás můžeme říct, že počet pacientů nebo zájemců o vyšetření výrazně klesá i počet záchytů lidí, kteří prokazatelně spalničky mají. Takže za nás se sklidňuje. Na druhou stranu myslím si, že situace v Trutnově je poměrně racionálně nastavená, že mnoho lidí i při poklesu má docela odpovědnost vůči svému zdraví a snaží se zjistit, zda má protilátky, případně hledá možnosti přeočkování. Jak dlouho ta situace podle vás může ještě trvat? To nedokážu absolutně odhadnout. Pokud se podaří ta situace sklidnit u nás, tak může potom za týden, za 14 dní být ukončená. Pokud se ukáže druhá, třetí vlna, tak situace může trvat několik dalších týdnů. Ovlivnila tato nemoc výrazně chod nemocnice? Ovlivnila. V první vlně my jsme byli nuceni prodloužit zákaz návštěv a to z toho důvodu, aby nebyli ohroženi jak pacienti, tak naši zaměstnanci, kdy jsme nebyli schopni potom následně zvládnout chod oddělení, pokud bychom museli poslat část zaměstnanců do karantény. Takže proto jsme prodloužili zákaz návštěv. Zároveň my jsme vysílali naše pracovníky do terénu, tam, kde byl zájem ze strany velkých zaměstnavatelů, tak aby jsme byli schopni nabrat zaměstnance mimo nemocnici, protože samozřejmě velké množství pacientů potenciálně ohrožených spalničkami, který by chodil do naší nemocnice, by zase zvyšovalo riziko nákazy jak našich zaměstnanců, tak i jiných pacientů. Jaká preventivní opatření jste v nemocnici realizovali? Tak my jsme zrealizovali jiný systém odběru, tak aby jsme byli schopni separovat ty potenciální pacienty nakažených spalničkami od ostatních. Zároveň jsme v podstatě přes všechny nebo zvládli vyšetřit, nebo přes všechny zaměstnance vyšetřit na protilátky a zároveň financujeme kompletní náklady s přeočkováním u těch, kteří mají ty protilátky nízké. Jaké máte protilátky? Nízké. Takže se na přeočkování nechystáte? Chystám se na přeočkování.